Já se dneska moc těším, protože za chvilku vyrážím na Healing Festival, jeden z nejkrásnějších festivalů, co tady máme. Myslím, že nejenom v České republice, ale vůbec v Evropě. A zítra budu přednášet o vztazích a v sobotu večer o sexualitě. Sex jako lék, zdroj lásky a manifestace. A moc se těším. Tady za sebou mám shodou okolností krystal, který jsem si přivezla z Healing Festivalu, když jsem tam přednášela před 2 lety poprvé. A on byl přesně to, co jsem si přála. Já v té době jsem přesně takový krystal toužila mít ve svém prostoru, ve své pracovně. No a najednou jsem ho tam viděla a od té doby mě tady doprovází v mojí pracovně spolu s dalšími krystaly. Ono jich je mnohem, mnohem víc, tamhle další. No a dneska jich tu máme spoustu, protože miluju sílu kamenů. Ale proč pro vás natáčím tohle video? Dneska je totiž další obrovsky silný den. Vy víte, že už jsem 4.8. vysílala živé vysílání k novoluní ve Lvu. To živé vysílání je stále ještě v záznamu. Když mi napíšeš do komentářů, pošlu ti odkaz nebo najdeš odkaz u mě na webu. A moc doporučuji se podívat, protože je mimochodem i vtipné, zábavné, inspirující. A najdeš v něm meditaci, která je právě na tuto dobu dělaná. No a co to je tato doba? O čem to mluvím? A co to je toho 8.8.? Tak možná někteří víte, že 8.8. je den, protože je takový osmičkový a teď jsme ještě v osmičkovém roce, součet 2024, těch čísel je osmička, takže máme velmi silné osmičkové číslo a má to být obrovsky silný portál, jako by brána do nové dimenze. Ono se to netýká pouze 8.8., ale to období je rozšířenější. Má být letos od 28.7. až do 12.8. tímto způsobem silné, takže my jsme ve velmi silných dnech. Ovšem má to v praxi už jako ještě dřív vlastně takový náběh, než se to dá do pohybu a potom současně později to ještě dobíhá. Takže nejenom, že by to jako skončilo toho 12., ono to pak ještě dojíždí, ale zkrátka dneska a ty následující dny, tak my jsme skutečně v super silné době a já vím, že řada z vás, když o tom vysílám, tak si to i zvědomujete a potvrzujete, že to tak máte. A já vám tady k tomu ještě řeknu pár věcí, protože já jsem z toho tak nadšená. Já jsem z toho tak upřímně nadšená. Tato doba totiž nádherným způsobem podporuje to, co já miluju, miluju žít, miluju předávat. Skoro bych řekla, že to je vlastně i taková esence mojí práce. A dneska a v těchto dnech a v těchto týdnech nás podporuje i vesmír, abychom tyto určité kvality žili, nebo to naladění v sobě. A o čem to je? Jo, já tady mám k tomu pár poznámek. Je to o tom žít svou pravdu, otevřít své srdce a žít svou pravdu. Kdo jste s náma byli na Kortači, tak víte, že celý Kortač je tady o tom. Prostě otevřít se sobě, otevřít se svému prožívání, otevřít svoje srdce a být pravdivý vůči sobě, v tom, co prožívám, v tom, po čem toužím, na čem mi skutečně záleží a na čem ne, co žiju zbytečně, co potřebuju pustit, let go, jo? Současně tato doba je právě i díky tomu velmi silná proto, abychom přehodnotili některé své závazky. A to můžou být nejenom vztahové závazky, ale pracovní závazky a další typy závazků. Zkrátka to, čemu jsme se rozhodli ve svém životě věnovat, ale třeba zjišťujeme, že nám to úplně nesedí a že potřebujeme udělat nějaké změny. A to se vlastně děje vlivem toho, když jsme pravdivější vůči sobě, tak zjišťujeme, aha, ale já to tak nemám, nebo já už to tak nemám. Já potřebuju tohle. Takže pokud se někde ve svém životě cítíš sevřený nebo sevřená, že ti to úplně nevyhovuje, tak teď je skvělá doba na to fakt posvítit a říct si i, a co chci místo toho, co potřebuju místo toho. Je to velmi silná pozvánka
být naladění na sebe v pravdě. Protože mimochodem, když to neuděláme, tak ono nás to skřípne někde úplně jinde. Jako fakt, jo? Takže je lepší se tomu rovnou otevřít a rovnou tomu jít naproti, než před tím utíkat. Mimochodem, tady k tomu mám nádherný obraz. A sice jsem se dozvěděla dneska, jo? Že bůvoli, když má začít bouřka, když má začít pršet, tak oni už se rovnou vydají směrem k té bouřce a vlastně jdou jako směrem k té bouřce a do ní, jo? Do toho ohniska té bouřky. Což je mimochodem nejchytřejší způsob, jak si tu bouřku zkrátit. Ovšem náš běžný instinkt způsobuje, že my máme chuť utíkat před bouřkou. Jo, ježiš, mám déšť v patách, prostě běžím, pohodem pryč. Jenže tím si to prodlužujeme, protože tu bouřku pak pořád máme za sebou, pořád ji máme za zády. A já miluju tenhle obraz, protože to platí i v životě. Pokud máme něco, co nás svírá, co nás sužuje a snažíme se před tím zavřít oči, snažíme se před tím utíkat, snažíme se to vytěsnit, tak to vlastně pořád máme za sebou, pořád to máme v patách, pořád to máme na talíři. Ale když se otočíme a jdeme směrem do toho, vnoříme se do toho, přestaneme utíkat před svými vlastními pocity, přestaneme utíkat před nějakým rozhovorem, prostě jdeme, jo, čelem k tomu a projdeme to, tak logicky to mám mnohem rychleji za sebou. Takže tohle se mi moc líbí a schválně vám to říkám, protože pokud vnímáš, že něco takového ve svém životě potřebuješ teďka udělat, tak není lepší doba než teď. Teď, tenhle den, tyhle dny, případně tyhle týdny, jo, je to skutečně obrovsky naladěné, aby tyto kroky byly podpořené. Protože údajně v tomto období máme maximální podporu. Podporu světla, podporu ducha, podporu, jo, různých dalších energií, které nás jako lidstvo v tomto období tímto způsobem přišli poňuňat, vyživit, ochránit. Co tady ještě mám napsáno? No, je to opravdu i o spojení s vlastními touhami, s vlastními vášněmi. To už jsem o tom mluvila, na čem mi skutečně záleží a na čem ne. Opravdu je to i to, já moc doporučuji, abyste si každý udělali takovou revizi, i si sedli a zapsali si, na čem mi záleží a na čem ne, pro co hořím a co mě vyčerpává, čemu chci dávat energii ve svém životě a čemu nechci, a jakým kvalitám, jakým aktivitám, jakým vztahům nebo jakému druhu vztahu nebo jaké dynamice ve vztazích. Jo? Někdy, pokud máte pocit, že vás svírají určité vztahy, tak to může znamenat, že máte opustit ten vztah, a nebo ale to může znamenat, že máte opustit určité vzorce chování v tom vztahu a podívat se na to, co potřebuju k tomu, aby ten vztah pro mě byl příjemný, aby pro mě byl jedlý, aby mě to v tom vztahu bavilo. Což je mimochodem nejlepší možný způsob, jak přistoupit ke vztahovým krizím, než zavřít oči a dělat, že se nic neděje. A pak z toho z ničeho nic utéct a říct, už se to nedá vydržet, což je bohužel běžný model, tak vy uděláte něco jiného. Vy si řeknete, au, to bolí, takhle ne, takže buď to odcházím, anebo se zkusíme nějak podívat na to, zkusíme něco změnit, a to vám dovolí i takovou velkou jako upřímnost. Jo? Když se podíváte na to, že byste o ten vztah mohli přijít, teoreticky o něj přicházíte, když je to hodně špatný, tak ono vám to ale může dát i takovou velkou svobodu komunikovat, protože už není co ztratit. A to mimochodem tak často bývá i katalyzátor těch změn. A než byste rovnou opouštěli nějaký vztah, a mimochodem určité vztahy opustit nemůžete, například vztahy s vlastními rodiči, jo? Řekněme, že s partnerem byste se mohli rozvést, ale rodičů se nikdy nezbavíte, sourozenců se nikdy nezbavíte. Takže se nedíváte na to, jak úplně dokonale opustit ten vztah, ale díváte se na to, jaké vzorce v tom vztahu chcete opustit, jakou dynamiku v tom vztahu chcete opustit. A to pak měníme. Jo? Tak co tu ještě máme? Je to období, které nás hodně podporuje i ve spojení s tou spirituální, s tou duchovní dimenzí.
uvnitř i vně nás. Je to skvělé období pro introspekci, pro napojení se na sebe, na svou vnitřní sílu, na svou vnitřní moudrost, ale současně můžeme zažívat i tu podporu kolem nás. Jo? Ochránci, anděle, předci, i tyhle nehmotné síly jsou na maximum aktivované, aby nás podporovali, aby nás chránili, aby nás vyživovali. Takže využijte toho, i si je přivolejte, pomyslete na ně, přivolejte si podpůrné síly do svého života. A velká změna, velké emoce. Někdy, protože je to fakt intenzivní portál, intenzivní brána, intenzivní změnové období, tak logicky velké změny sebou mohou nést i velmi silné zkušenosti, tak velmi silné emoce u nás samotných nebo v našem okolí. A to poselství je, nebojme se toho. Jsou to jenom emoce. Emoce jsou to, aby se prožily, aby se vyjádřily a let go, pustíme je dál. Jo? Nebudeme je vytěsňovat, nebudeme se před nimi schovávat, ani ne před těmi svými, ani ne před těmi ostatními. A i když je někde nedorozumění, tak k tomu zkuste přistupovat se soucitem a určitým nadhledem, protože někdy jsme to my sami, kdo tohle potřebujeme, že i k sobě potřebujeme rozvinout určitý soucit a něžnost, a někdy jsou to ty ostatní, kteří se můžou projevovat, jako že jsou nevrlí, nejsou ve své kůži, právě protože třeba prochází něco takového intenzivního a náročného, tak se na to zkuste podívat i z jiného úhlu pohledu a s tím soucitem, s tou vnímavostí, s tím větším pochopením pro ně. Tak za mě, jak už jsem říkala, myslím, že tohle je úplně nádherné poselství a chci vás tímhle inspirovat, abyste tuhle dobu opravdu využili na maximum. Možná procházíte nějaké emoční turbulence, možná cítíte únavu a tlak, protože když se něco v našem životě má měnit nebo mění, tak to na nás může hodit i takový pocit jako deky, únavy, určitého otupění na dočasnou dobu. Ale když se na to pak podíváme z jiného úhlu pohledu, tak nám to naopak energie může rozproudit. Takže využijte tuhle dobu. Možná vám třeba nejdou ostatní věci tak od ruky, práce od ruky a podobně, protože se máte soustředit na ten svůj vnitřní život. Já třeba včera měla velký útlum energetický, což jsem si myslela, že vlivem jetlagu jsem se vrátila po týdnu z Ameriky. Ale pak mi i další lidi říkali, ne, já jsem byla strašně unavená. A tak jsem si to pak ještě dovysvětlila, že pravděpodobně i tohle může hrát roli, že někdy potřebujeme vypnout tu svou schopnost věnovat se praktickým věcem kolem, protože se máme napojit na ten vnitřní svět, tak abychom udělali revizi, abychom udělali introspekci, abychom se naladili na sebe a na další životní kroky a vyčistili to, co nás případně drží zpět. Mimochodem přesně o tom bylo to mé nedělní vysílání a jak už jsem říkala na začátku, moc doporučuji se na něj podívat, ještě několik dní bude otevřený záznam k němu a k záznamu se dostaneš buď to tak, že mi napíšeš do komentářů a pošleme ti odkaz, nebo půjdeš na můj web denisapalečková.cz a na homepage, na té úvodní stránce nahoře hnedka uvidíš odkaz na záznam vysílání, takže se k němu tímto způsobem můžeš dostat a nechat se inspirovat ještě víc. Je plné i příběhů, včetně příběhů z mého vlastního života, tak, aby vás inspirovali, aby vám ukázali i nějakou novou perspektivu, třeba na to, co vy sami procházíte. A jak už jsem zmiňovala, najdete tam i meditaci, která je právě taková očistná, abyste za sebou mohli nechat to, co vás nějakým způsobem sužuje, svírá, zatěžuje a nespoutaně, očištěně mohli vzletnout a vstoupit do té další dimenze. A myslete taky na to, že je to skutečně skvělá příležitost vědomně spojit, jak to, že jsme tady na zemi, že žijeme ten praktický život v té hmotě. Nelítáme jenom v oblacích, ne, prostě se staráme o každodenní věci,
jsme zakotvení, jsme realističtí, ale současně ten náš život není jenom o té hmotě a tím pádem jsme otevření přesahu. Přesahu uvnitř sebe, svému vnitřnímu životu, srdci, touhám, vášním, vnitřní moudrosti, těmhle pohnutkám. A současně jsme otevření i vyššímu vedení. To můžou být nějaká poselství, sny, a vnuknutí, jo, takové znamení, a pocity, kterými jste vlastně vedení. A abychom s tímto vstoupili do kontaktu, tak určitě potřebujeme ve svém životě chvíle ticha, chvíle stišení, chvíle zastavení, chvíle naladění se na sebe. Tak na mě myslete, nebo na ta moje slova myslete a dopřejte si to. Dopřejte si, a to nemusíte si sednout do meditační pozice, stačí, že třeba po ránu, tohle dělám ráda já moc, že vylezu z pelíšku, někdy teda, ještě než vylezu, tak si nechávám zavřený oči a třeba si nechávám dozdát nějaký sen a nebo přemýšlím nad významem toho, co se mi zdálo. Jo, takže ještě mám takovou chvilku, kdy už vím, že jsem vzhůru, ale vědomě spočívám v tom prostoru toho snění nebo toho vnitřního světa, abych s ním zůstala v kontaktu. No a tam si nechám jakoby něco doběhnout, uvědomit, zvědomit, zapamatovat. A nebo si to i tak jako v duchu prozkoumám, položím si k tomu nějaké otázky a potom většinou odcházím na balkon, udělám si kafičko, kapučínko a sednu si na ten balkon. Teď se probouzím většinou tak kolem 6. 7. teďka jako v 6. I když mám jetlag, tak se probouzím kolem 6. a ta rána jsou nádherná samozřejmě v tomhle období. Takže si sednu na ten balkon, koukám do korun stromů a piju si tam to kafíčko a vlastně mám další takovou chvíli introspekce a klidu, kdy většinou mívám skvělé nápady. To se stalo i dneska ráno, takže moje další kroky vedly k papíru a tužce a zapisovala jsem si spoustu podnětů na to, co se pro vás chystám tvořit. Takže jsem měla úplně takový download, kdy mě chodila jedna myšlenka za druhou, jeden nápad nebo jeden pocit vnuknutí za druhým, takhle bych to spíš řekla, a všechno jsem zachycovala na papír. A věřím, že takhle to má většina lidí, když si dopřeje to ticho, když si dopřeje ten klid po ránu, to může být aspoň 10 minut, a ideálně půl hodinka nebo hodinka, pokud můžete, záleží, v kolik vstáváte a v kolik vstává zbytek rodiny kolem vás, pokud máte rodinu. Ale to jsou velmi, velmi silné chvíle. Tak je ve svém životě fakt podpořte. A dřív, než se vrhnete do těch praktických záležitostí života a různých úkolů, tak si udělejte takovouhle pauzu. A to samé je pak krásné dělat i večer, kdy si necháte doběhnout ten den a zase vlastně se díváte i na to, na co se chci zaměřit, co je pro mě důležité, kam chci svou pozornost a energii směřovat dál. Tak to samozřejmě je důležité nejenom v období lví brány, ale teď je to obzvlášť silné. Obzvlášť. A já vždycky ráda pracovala s těmi tématy propojení se svým vnitřním světem, srdcem, duší a nasměrování se, co chci v životě tvořit, jak chci žít. Jednak co potřebuju, aby mě obklopovalo jako ta realita mého života, co mě podporuje, čem se mi tvoří nejlépe, ale potom i co chci předávat, aby mě to bavilo, protože já upřímně jako si nedokážu představit, že by se nějaký člověk mohl nasytit jenom toho, že on sám nebo ona sama se má dobře. Já beru to, že se máme dobře, jako základ pro to, abychom mohli lépe tvořit, abychom mohli obohacovat ten svět, abychom mohli jakýmkoliv způsobem pomáhat druhým, pomáhat světu, protože k čemu to je, že nám je dobře, když nejsme užiteční? Jo? A to za mě je taky velmi důležitá lidská potřeba. Samozřejmě, pokud nám teče do bod, tak se úplně nezajímáme o to, jak být užiteční. Ale právě proto se potřebujeme postarat o to, že máme sami v sobě dobré zázemí a díky tomu máme kapacitu tvořit a být užiteční. Každý svým jedinečným způsobem. A je jedno, jak v uvozovkách malé a nebo velké tohle je. To tvoření, ta užitečnost, protože to může mít nekonečno různých podob.
ale je důležité, aby vám to dávalo smysl. Tak s těmito slovy se s vámi loučím a já se za chvilinku vydám na cestu, kde mě čeká pár dní v nádherném prostoru, plném přátel, i tance a přednášení a předávání. A vám taky přeju, abyste si nádherným způsobem užili tyto obrovsky silné dny. A budu se s vámi těšit na viděnou v záznamu vysílání. Taky jsem ještě tedy vytvořila u příležitosti té Lví brány takový speciální balíček z mých kurzů, který je vytvořený na podporu toho, o čem mluvím. Naladit se na sebe, poléčit si vnitřní zranění, někdy právě jdeme do dětství, rodiče a další, co nám kdo kde jako ublížil, ono se to na nás obdisklo a limituje nás to, a pak naplno vstoupit do té pozice tvůrce. A na tohle mám právě zaměřené některé kurzy velmi výrazným způsobem. Přepis limbického tisku, který budeme vysílat 22.8., je zaměřený právě na to, abychom si jak polečili ta vnitřní zranění, tak se nasměrovali do tvořivé energie, takže tam se řeší máma, táta, kamarádi, takový ty jako hodně i raný věci, ale i to, co mi v životě dává smysl a co chci tvořit a moje talenty. Pak je to pro ženy, kurz Láska je tvůj zdroj, který je velmi zaměřený na ukotvení se v sobě, dosednutí do sebe, poléčení vztahu s maminkou, s tatínkem, s partnerem, s bývalými partnery, přijmutí svých pocitů, laskavý přístup ke svému tělu a mnoho dalšího, velmi, velmi ukotvující cesta. A kurz Jak žít své sny, což je kurz manifestace, jak vytvořit život, který mi dává smysl, který mě baví žít, velmi komplexním způsobem pojato. To je mimochodem téma, se kterým pracuji už 20 let. Jak si manifestovat, jak do svého života přivolat to, po čem toužím. Mně to funguje a velmi ráda se o ty principy dělím i s vámi. A tyto tři kurzy, nebo pro muže dva, jak žít své sny a přepis, a pro ženy i Láska je tvůj zdroj, tak mám teďka v takové speciální kombinaci, které říkám Lví brána. Taky to najdete u mě na webu. Je to o 10 000 nižší cenová nabídka, než je v běžné době na podporu tady toho období nebo vašich změn v této době. Takže pokud vás tohle láká, můžete to prozkoumat, taky najdete u mě na webu. A já se moc těším, mějte se krásně a využijte tyto silné dny tím nejlepším možným způsobem pro sebe.